který si navzájem sloužit. Takového politické strany. Takže lidi, 5. 6. 5. jak to bylo pokočil. 3. 5. v Praze, 24. 5. a sledujte webový stránky. Já to znamená taky loučím a pojďte si když tak mají koupit odnášek, aby jsme měli na to nadku, protože nás žádnej vodě nesponzoruje a jsme na to hrdí. A já vám tady teda dám slovo Zdeňka Konertova. Já bych ještě postavil vás na kouře. Ale kouře, my vám děkujeme za to, že jste říkal. Vy mi za to jenom pořád se za to, že budete. Právně. Dobrý den. My jsme sem za váma přijeli, aby jsme vám řekli dopravdu. My jsme byli na Václavském náměstí teď s odborářema. Podporujeme odboráře jako členy. Ale nezlobte se na mě. Nebudu podporovat odborářské bosy, jejich členové rodin. Sedí v dozorčích radách. A na základě toho, že sedí v dozorčích radách, se tady vyplácejí dividendy, protože ty podniky, než aby zaměstnávali, tak radši vyplácejí dividendy na základě toho, se tady v té zemi vyplácí 240 miliard. Další 170 miliard jsou předražené státní zakázky, protože je vystávají soukromé firmy. Na základě toho, když vyměníte, když odešlete politiky z politických, jakoby nebudou přítomni vůbec, tak na základě toho, je odmítnete od tělesných příjmů. Okamžitě začnete šetřit zhruba kolem 300 až 350 miliard ročně. To je skoro 3/4 důchodu. To znamená, nebudete potřebovat důchodovou reformu. V momentě, kdy zeštíhlíte a uděláte jednu zdravotní pojišťovnu, tak zase ušetříte ve zdravotnictví. Takže i ta zdravotní reforma bude postavená na tom, že ty lidi si budou normálně budete mít na ošetření. Už nebudete proplácet a Česká pojišťovna nebude proplácet zdravotní soukromé sanatorii. Takže na základě těch věcí okamžitě začnete šetřit peníze. Není potřeba hledat a honit si, co tady rozkrádají. Jak říkal Miloš, je potřeba, abyste ty lidi tady nakrmili. To znamená zemědělská soběstačnost, plná soběstačnost. A teď přijdeme k tomu, co se nesmí mluvit. My jsme myšlenkovej proud, jsme skutečná demokracie, nejsme politické hnutí, nejsme žádná politická strana, jsme lidé, kteří přinášejí pouze myšlenky. A myšlenky nelze vlastnit. To znamená to, že dneska vám tady Bill Gates přijede do školy a řekne tady, tamhle ten kluk je chytrý, tak já si ten jeho mozek a ty jeho myšlenky koupím. Kolik to stojí? 1, 2, 3, 10 milionů dolarů? Zahrnou ten mozek penězma a zavřou všechno, co ten mozek vymyslí do trezoru. Proto tady dneska jezdíme ještě pořád na auta, které jezdí na benzín, na naftu. Protože je tady lobby těch společností a chtějí nám prodávat tyhle ty věci. Je vědecky dokázané, že myšlenky jsou a proudějí mezi lidma. Je to tak, jako když fouká vítr, tak zrovna tak se pohybují myšlenky. Vy zavřete 10 lidí na 10 různých konců světa, ať už jsme se sebou byli propojení, a dáte jim úkol, aby vymysleli něco, tak zjistíte, že ty lidi, když o tom přemýšlejí, tak to vymyslejí. A nemůžete to schovat do trezoru, že to bude platit vám, protože jste si to koupil. To znamená, v momentě, kdy tady skutečná demokracie dojde do parlamentu a dojde do vlády této země, tak se tady otevřou trezory a budete moci ty myšlenky a ty nápady z těch trezorů vydat. Čeká nás plně elektrické automobily, automobily na vodě. To všechno už tady v těch trezorech je zavřený a na základě toho my tady ničíme a devastujeme přírodu naftovýma automobilama, benzínovýma automobilama. Je to všechno, že se tady dneska ta technologie používá proti vám. Dneska je tady technologie taková, že vám dokážou ten zub, jeden samostatný zub, vyrobit, dát a vyjde to zhruba na 2500 korun. Ne, oni chtějí, abyste se styděli ve 40 letech otevřít pusu a chyběl vám tam zub. Protože vám řeknou, že ten zub bude stát 15-20 tisíc. A já na něj taky nemám, hele. Nestydím se. Zkrátka nemám na to, abych měl zub za 30 tisíc hrubě. Mají na to Vondráčkové, mají na to ty tak ty, já nevím, herci, protože jim na to záleží, mně na tom nezáleží. Zkrátka si ten úsměv obohatím, protože řeknu, hele, jsem včera někde asi boxoval. Víte, já se taky umí, jestli uspívám.
po zákroku v NHL bez dvou zubů ve středu, že jo? No tak to, tak jsme všichni takový ty národy tohle. Víš, to víme, že jo? To je jeho. A on je rád. Nicméně, to jsou věci, které tady vlastně vám vůbec nikdo nechce být a ani nedostane. Takže to, že my se tady snažíme s váma mluvit, můžete se na cokoliv zeptat, nebo pak, když je chcete, můžete tady vylít na střechu auta a můžete mluvit vy, protože vy jste tady místní. My jsme sem pouze přijeli a jsme ochotní vám dát ten mikrofon, aby vy jste tady ve svém městě mohli mluvit bez toho, že by vám ten mikrofon nikdo nedal. Takže jestli máte něco na srdci, protože to tady znáte, slyšel jsem o tom, že jste tady dobře prezentovali kravaty pana Klause a že ta fabrika už se moc nějaký kdo neprezentuje. Respektive už není, že jo? Takže hlavní člověk, který prezentoval kravaty, už tady ta fabrika neexistuje. No tak to jsou věci, které já nevím. Takže kdo z vás jste, tak využijte toho, že skutečná demokracie přijela sem k nám. Můžete si tady vlít na pódium, můžete si říct, co vás trápí, protože... Jeda. Jinak jsme pořádali manifestaci 15.3., to vám tady Miloš říkal, a na Václavském náměstí bylo zhruba kolem 20 tisíc lidí. Potom jsme šli pod panel v České televizi. A Česká televize neřekla ani slovo o tom, akorát řekli, že tam přišlo nějakých 300 anarchistů a zvláštní a pochybní lidi a sociální lidi a tak dále. Já to řeknu takhle, teď my jsme ty sociální lidi, teď my už dneska ani z dvou platů nejsme schopní uživit rodinu. A teď jsme ty šťastnější, kdo má dneska práci, když máte dvoučlennou rodinu a ta dvoučlenná rodina oba dva pracují, tak i tak máte existenční problémy. Když jeden přijde o práci, tak už máte před barákem exekutora, protože si začnete se zadlužovat, začnete si půjčovat peníze a ten exekutor potom přijde kvůli 10 tisícům vám sebere byt, který má hodnotu 2,5 milionů. A vy nedostanete nic. Představte si takový krásný hypotéky. Vy si postavíte barák, máte 2 miliony korun, jdete do banky a že si chcete postavit barák, který bude mít hodnotu 5 milionů. A že potom vám se chcete půjčit teda 2, protože 3 máte. Teď si představte, že ta banka vám půjčí, ona vám tu hypotéku dá, protože ten barák má hodnotu 5 milionů. Tak proč by vám nepůjčili 2, když 3 si do toho vy přinesete? Za měsíc, nebo za 2, za 3, se vám stane dopravní nehoda. Když přestanete platit ten úvěr, protože tu hypotéku. A představte si, banka vám nedá za ten garáž 5 milionů, tak jak bylo odhadnuto soudním pořadcem. Ona vám ho sebere a ještě vám řekne, že ten garáž byl prodaný za milion. Jak to, že ta banka ho od vás nevykoupí za 5 a 3 vám nevrátí, anebo si z těch 3 nesebere ty dluhy, který u ní máte. Protože to tak dělají. Takhle se získávají kde si ekonomický deriváty, to jsou takzvaný ty bankovní deriváty. Já jsem se chtěl tady pana Klause zeptat na to, když je to ekonom, jestli ví, jak funguje spirála inflace. Inflační spirála se rozvíjí od toho, jaký vám banka dá úroky. To znamená, banky, které zvedají úroky, tak vlastně vám zvedají inflaci. Na základě toho vy musíte mít ekonomický růst a potlačovat tu inflaci tím ekonomickým růstem. No. Zkrácený ekonomický růst ve třech letech je to, že když dneska sníte jedno kuře, zítra musíte sníst dvě kuřata, to zejtří tři kuřata. To je ekonomický růst, jak dlouho budete jít tři kuřata, než prasknete. Takže to je toto. Když banky, stejně tak jako v židovském světě, v muslimském světě, když si představíte, že tam je jakýkoliv úrok trestnej, tak když si představíte, že v české zemi bude bezúročná ekonomika, vy nepotřebujete na základě toho mít ekonomický růst, naopak ekonomickou stagnaci. To znamená, budou se tady vyrábět výrobky, které vám vydržejí 10, 20 let a budete je pouze opravovat. Protože v té televizi vám ten opravář vymění to, co tam je potřeba. Ne, že vám dneska řekne, že vy si kupte novou televizi, protože to, co se tam rozdělo, stojí 7 tisíc a televize stojí 8, kupte si novou televizi. Ne,
vy ty výrobky budete užívat, budete se uživateli jejich nespotřebiteli. Vy nebudete spotřebovávat. Moje maminka má doma mixer, který je kus nábytku, a ten mixer je starý 50 let, je to robot a je starý 50 let a funguje do někde. Musíte promazat, ale funguje. A to jsou věci, které dneska nás tady zahrnuly šumné. Byla tak jako auta, to všechno jsou šumci. Je potřeba tady začít vyrábět věci, které budeme užívat a šetřit tu naší zemi. Je třeba ten okamžik. Když skutečná demokracie bude obsažena v parlamentu a ve vládě, tak se ty nové technologie otevřou a začneme šetřit ty lesy. Přestaneme těžit uhlí, přestaneme tuhle tu zemi devastovat a devalvovat. Zkrátka budeme si tady žít tak, jak nám říká ta naše česká národní hymna. Jsme mi krásné. Takže já vám přeju hezký den a děkuju, že jste nám tady dali slovo. A my se tím Václavem budeme jezdit víckrát, takže od nás bude mít jak tu moci udrželi. Děkuju, hezký den.